17. ročníku mezinárodního závodu jednotlivky Žďárská sněženka. Dnešního závodu se zúčastnili tyto oddíly. Ešeská aktiv Žďár nad Zázavou, SKNG Vysočina Jihlava, RGS Prizy Hlava, Lviv Ukrajina, to je Sokol Petřichov, Sokol Jablonec nad Nisou a UKS 41 Louč a domácí oddíl Tej Žďár nad Zázavou. Sokol Praha 7 a SKNG Matila Brno.
Thank you.